Taky vám musím částečně říct, co se vám mě stalo, když jsem sloužil za rakouského vojště, když jsem byl ve špitále jednou v tom, co byly tyhle ty dezentýristi a ty týfisti. No teda rekonvalescenti. A žádný jsme nechtěli jíst tu polentu, tu utrejchovou kaši. Hořkou vám jako mezulán. Ono vám to nebylo masný ani slaný, no jak říkám, kdo neměl z tomu, byl špatný a přišla na něj jisto, jistně tahle ta psínkačka, která je nejhorší, když je na prázdno. To vám sedíte půl hodiny na lajtně a ono nic. Teda kluci, aby si přilepili, tak si kupovali cukrový patřičky nebo kadlata, teda to jsou švestky, abyste viděli. Ale jednou se vám stalo něco moc špatného. Jo, tak co jsem to, a tohle. Tak vám jednou šel pán štávní, o tamtaj, co chodí císař, pán pěšky a uklout a upad po pecince a odrazil si maso. A hned vám bylo druhý den na to v pepelu, že se zakazujou jít ve špitále švestky a že aby se nikdo nepovážil jít po chodbě s pytlíkem v ruce, protože si přinkalové a že nám to voce škodí a basta fidli obrz podepsaný. A dobře, řekli jsme si, pepel je pepel, musíme to respektovat, ale co čenma nechce mít, představte si, zrovna ten den vám přijela ta bába s těma vozejkama a kadlatama. Všichni se vám čučeli zvoj na to krásný modrý ovoce, kliny se nám zbíhaly, najednou vám se ohlídnu, kluci pryč. Podívám se, z okna mládenci už kupovali. Tak jsem vám vytáhl z kufru ten brousak, co jsem teda v něm vozil panu štábnímu z dovolený nějakou tu mouku, a šel jsem vám za bránu. Koupil jsem si to ovoce 5 kilo. Tu mám bránou a post vám udělá. Hej! Kaprej má rozkaz a že nesmí nikoho pustit do špitálu s karlatama. Kaprej jste všechny přinkalové a že si co si. Já povídám, ty krile, nedělej voloviny, tady máš na berci, tak tě a pustě dovnitř. On zas na to, kdybys mě dal zlatý rouno, tak tě tam nemůžu pustit. No tak to jsme mělo dělat. Bylo nás tam 10, všetky v podlíkačkách a na boso zima nám byla, tak vám jdeme k bábě a jedna ze smělost, paní bábo. Jsou tak láskavá, vemou nám to ovoce zpátky, my jsme volali na cimry, my nechcem žádnou náhradu a daj sem peníze zpátky a je to. Ona vám zkusila, koukejme se na ně, ovoce ochmataj, ožerou a pak chci vrátit, ani za nic. Tak nějakej patěc zeme nás to rozhodl a povídá, tak to teď. Já mu na to, buď to ovoce sníme, anebo jej hodíme na hnůj, vážná ovci. No tak nic, nic, tak nic. Sedli jsme si k plůdku, aby na nás ze strnic nefoukalo a jíme. Lidi, hosti vám jedli a škrkali. A kdo mě míň, byl si hotov, zmačkal papír a šel. Já vám tam zbyl nakonec a zima mě bylo. Já vám jsem to ovoce polikal i s peckama a abych byl hotov, pořád potěžkávám pytlik, tak jich tam bylo cirka 2 kila a už jsem nemohl. Švestka se vám mě převalovala v hubě jako akrobat, já vám nebyl v to jich folknout. Pupek jsem měl jako pandur a ne a ne a ne a ne. A tak vám jsem se přeci nějak protlouk skrz to skrz, víte, zmačkal jsem papír, zahodil jsem to a šel jsem dovnitř, pánč mě post neviděl. Ale lidi ta noc, nejdřív byla v bříchu velká nespokojenost a mručení, pak zas nějaký divný troubení na poplach, nebo jako když mají čertivanou hromadu a prčím do toho, antož se odvírali v místnosti. Ale jen tej švestkovej bábě můžu děkovat za svý zachránění. Neboť tenkrát mě to vyčistilo, jako když propláchneš hlav meliorací a od té doby jsem zdravý jako křepelíčka, čím se vám porouci, Vlastimil Burián.